Sálem vsetínského kina Vatra opět zněla hudba. Ve svém pořadu Od pramenů k moři představila nadžánrová kapela Flair kombinaci rozmanitých hudebních stylů. To znamená muziku čistě folklorní, ale i muziku, která jde trošičku do balkánských rytmů, muziku, která jde do klasiky a muziku, která jde jemně do jazzova taky. Prostě jsme taková jako typická nadžánrová kapela napříč regiony a napříč styly. Své umění předvedla pětice převážně valašských muzikantů, kteří mají klasické hudební vzdělání a zároveň mají bohatou zkušenost z cymbálových muzik. Solistkou je vsetínská folklorní i jazzová zpěvačka Klára Obručová. Člověk si může zaspívat jak v těch nižších polohách, tak zase naopak přejít do toho klasického hlavového čistého tónu a mě to strašně baví, no, že člověk to může kombinovat všechny ty žánry. Během koncertu zněly také třeba zhudebněné básně Petra Bezruče, lidové balady i úpravy rytmických rumunských písní. Pro nás Valach je to vždycky lepší, když se to rozšoupne, ale i ty baladické písničky nebo ty baladické motivy byly velice hezky zahrané a velice pěkné. Tam nejsou chyby u Kláry, ta zpívá jak slavice. Nejsou chyby u muzikantů, protože každý z nich je vyslovený solista. Nedávno získala kapela v mezinárodní soutěži rozhlasových nahrávek hlavní cenu Grand Prix s nahrávkou Ej lásko, lásko. V těchto dnech natáčí Flair své první profilové CD Od pramenů k moři, které by mělo vyjít v září 2015.